Nazdar feláci, vítám vás zpátky u Alien Isolation. Naposled jsme skončili v této velké vesmírné lodi, kterou jsme našli na nějakým planetoidu, asteroidu, nevím vůbec co to má být. A náš momentální úkol je ten, že se máme porozhlídnout, odkud vycházel signál, protože samozřejmě tady pán hrabavej Marlow by byl velice nerád, kdyby veškerý loot, který tady může najít, hold je to stejný bastard jako já, mu někdo chtěl vyfouknout, že jo? Takže jdeme zrušit ten signál beacon, který vysílal signál a který nás sem prvně doved. A naši kolegové mají prozkoumat šachtu dole. Jo a samozřejmě jsme tu našli tenhle ten obří kanon, no kokpito teleskop, nevím co to má přesně být. Ty mi lenneš hand a pomůžeš mi nahoru, super. Seš to ty hajsté, seš ten nejlepší zvedák v galaxii. Jakože co si budem, jestli tohle je jeho normální job, ok, sereš na mě, nepojdeš tam se mnou, fajn. Jestli tohle je jeho normální job, tak jeho pracky musí být obrovský. Ale v tom skafandru to moc nemůže být vidět, takže hej, to už se nikdy nedozvíme, leda, že bychom se dostali k nějaký svlíkací pasáži. A s twistem samozřejmě, že Marlow je gay a má romanci s heistem, což bych absolutně chápal, protože pokud vám někdo neustále pomáhá líst nahoru, tak si s ním logicky vybudujete nějaký relationship. Meeks, I found the beacon, I'm gonna check it out. Ty pičo, zase lekl, jak svině. Vypni nouzový signál, no já bych řekl, že tohle ten signál, nezapli to lidi, co tu byli před náma, tohle mi spíš přijde jako, že tenhle nouzový signál vysílá ta loď sama od sebe a zapli ho spíš ty úplně první obyvatelé, který vlastně řídili tu loď. Jakže musím... něco úžasného. Vrať se k nabijáku, jeskyně někde dole, něco úžasného. Co mi to jenom připomíná? Možná mám takový pocit, že tahle ta pasáž půjde do sraček během následujících 30 až 50 sekund. Můžete si to hodně stopovat. Ale já na to sázím svoji levou kouli. Tak, povedlo se na to rozsvítit, tak vidím, OK. Jinak, docela se divím, dobrý, OK, už jsem se myslel, že se přizabiju. Ale jinak se docela divím, jakože Marlow v životě nešák na žádnou mimozemskou technologii a z ničeho nic věděl přesně, jak ten signál vypnul, prostě tam něco pochmatal a bylo to tam. Mimochodem, dostal jsem tam achievement, tohle není můj první, což úplně nevím, jak mám brát, jestli to má nějakou sexuální náturu, nebo jak to mám rozumět. Prosím tě, hajci, doufám, že si nevlez do díry, doufám, že ty seš hajc a doufám, že pomůžeš nahoru, protože já to nezvládnu sám. Oh, ok, zvládnu, dobrý, v pohodě, tak očividně jsem schopnější, než jsem si myslel. Jak napřipoutej se, podal jsi mi něco? Jo, jasně, klasická lenost vývojářů a prostě jenom se mám připnout a proběhl dialog, ale myslím, že si žádná animace nebyla, fajn. Ten jeho výraz vypadá strašně, ne nezaujatě, ale strašně nezúčastněně, kdyby byl úplně myšlenka někde totálně mimo. Trošku vypadalo, kdyby se mu promítaly vzpomínky na Vietnam. No, máme tady hodně trošku omezenou viditelnost, ale teď jsme už tady, to je jaký silový pole. Šlezu, tohle je nějaký silový pole, nebo nějaký plyn, nebo co to má být? Kdo z vás mě volal, co? Já vás teď úplně nerozpoznám v těch skafandrech, abych byl naprosto upřímnej. Cutscene.
Tak sválně, kolik sekund tohle bylo? Já bych řekl, že to do těch 50 jsem tak nějak trefil. Jo, rozhodně. Takže takhle se to posral. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto? If you want more, then you need to get me out of here. Not happening, Marlo. Is that right? Well, you know where I am. Wait. My board and the tech spy just lit up like a Christmas tree. It's here. Plan B. Set it up. Whatever's happening, I want in. Okay, this way. Got something here you'll need. O, ale vážně, maršále, říkáte mi, že mi dáte novou hračku? Jojo, baby. Takže jenom bych si měl ujasnit to, že pravidla hry se teď tak trošku změní. Protože s touhle hračkou... Oh baby, protože s touhle hračkou se už prakticky nemáme čeho bát, protože ta svině teďko pozná, že se umím i bránit a trošku štípat. A trošku víc než jenom kurva štípat, trošku... I've got a plan to trap it. Take a transit car and meet Ricardo in the SysTech Spire. I'll coordinate from here. OK, mám se potkat s Ricardem, fajn. Hlavně si to savneme, aby když se to posere, jak jsme nemuseli jít tam tu pasáž celou od znova, takže save. No, ale já mám pocit, že dneska jsou na menu vetřelečtí štěkanátky. Jo, jo, baby. Sebrat pojivou, fakt, tak to by se mohli využít to pojivo. Počkej, sonická bomba, jo, ta dělá zvuk, tu chci. Ale na ní není potřeba pojivo, takže to nechci. Chci lékárničku. Si rozhodně vycraftím. Na ní je potřeba pojivo a molotov bychom si mohli vycraftit. Už jsme u toho, ten je velice náročný na výrobu, takže si ho vyrobíme. Když můžeme zrovna, nacpenuji alkohol, tím máme samozřejmě víc alkoholu, tak sonickou bombu už udělat nemůžeme, zábleskový granát taky, lékárničku taky ne, ale strčně tam jedno pojivo, díky tomuhle tohle pojivo seberem. Nice, vy jsme ready to go, ale samozřejmě si ještě počtem něco v Sevastololu linku. První past je v tau, vejci, máme problém, ta podpora odpala, ta potvora odpala výbušní, které jsme nastražili v obytné věži a chodí zprávy o škodách v docích letového terminálu. Myslím, že jí to ani neškráblo. V San Cristobal je nějaká aktivita, takže se to možná vrátilo tam. Najdi nějakou cestu k tranzitu na zdravět. Jenom proba, doufám, že senzory a příjem kliniky jsou pořád ještě zapnuté. Hromadné. Seznam zatčených, OK. Status uvězněn Marlow Henry. Číslo přestupku tam ani nemáme. A status uvězněn na dobu neurčitou. Tanaka Mike. Zadržen přes opilost a výdržnosti, bla bla bla. OK. OK. Fajn. A zvukový tady máme co? Vůbec nic. A služební taky nic. OK. Koukajte, že jste to mohli přečíst, ale mi to přišlo zbytečně nějak číst. To je Ricardo. No, tváří se jako Ricardo, to podle mě bude Ricardo. Ten ne, že bych moc Ricardu znal, ale zrovna tenhle ten mi přijde, že bude rozhodně Ricardo. Co to je, jako dělá jen tak random ketchup? Jako, OK. O, co máme tady? Huhuhu. Jako jo, já vím, že bych se měl soustředit na mojí misi aktuálně, ale třeba je tu loot. Není tu loot, tak nic. OK, tak v tom případě se vydáváme zpátky za Ricardem. Bereme si odpad a injektor SC je... O, počkej, můžeme ještě někam dál. Další Sevastololu link, Taylorová. OK, Taylorová spí. To jí, by jí měl snad udělat dobře. A Samuels někam zmizl. Tak, použijem terminál, něco si tady když tak zase počteme, pokud tady něco je. Konfiskace. OK, zabavili Marlowe zbraně, střelivo, plazmou, řezačku. OK, letový záznamník z USS Nostromo, jasně, to víme, že našel hodinky, peněženka a svých věci, léčiva, podezření na kontraband. Hromadné, bohužel. Nějaký parazit, I think she came on board recently. Do you know anything about this? I have no idea what Sinclair and his men were doing, but this should have been picked up during quarantine. Who knows what else they've let through? The patient and her captain are waiting for me in the examination room. Get down here now. Yo. We should talk about what happened in San Cristobal. Now, it was a nasty business, and I understand that you want to deal with it as quietly and quickly as possible.
but I wanted to make sure you didn't do anything rash. I'm talking about catching the specimen without killing it. If we play it smart, we could be set up for life. I have the connections. I can set it up. You're getting old, Wade, so you can't do this forever. And what are you going to do when Sevastopol closes? You have my number. Ransom out. Takže nějaký plány na chycení toho sviňáka, jo jo, to už jsme tu měli rovnou v několika filmech a víme, jak to vždycky dopadlo, takže tohle bych nedoporučoval. Tak Ricardo, můžeme jít? Jdeme Ricardo, aha, tak tohle není Ricardo, ty jsi Ricardo? No asi Ricardo šel už beze mě, čůrák, ty vole, nesnáši tyhle lidi, co běhají napřed, fakt jo. Ne, ach jo, to je ten stejný loot, to už jsem vybíral jednou. Tak, ale my jdeme dál, protože se samozřejmě máme vydat do Zdravavět. Myslím, že do Zdravavět, že jo, počkej. Vejc má plán, jak to stvoření chytit. Vystupuj ho ve věži Systech Lorenz a izoluj ho. OK, takže ne Zdravavědy. A jdi do věže Systech Lorenz. OK. Chytit ho, jo? Chytit. Ricardo's moving in ahead of you. I've sent your guy Samuels to Android processing. Once this thing's dead, I'm gonna get him to access Apollo and lift the lockdown. Samuel's okay doing that? Guy said he wanted to help and I have my hands full here. Besides, he's a synthetic. Should be easier for him to get in there. I guess. Look, Ripley, we're the only people standing between Sevastopol and outright disaster. Outright disaster has already happened, Waits. All we can do now is kill that fucker. Jo jo, Ripleyován, sám bych to neřekl líp. Tak, Systech Lorenz, se máme jít, dobrý. Bohužel tranzitu nemáme, že jo, protože nám ho Ricardo čmajznu. Čekaj, jak to sem vůbec přijíždí? Jo, ono se to jo, ono to asi cestuje vesmír, jako skrz vesmír, nebo jako je tam nějaká výtahová šachta, nebo... To mě zajímalo, jak to vůbec vypadá. Tak to na to mrkneme. No, máme hlavně naši novou hračku Plamenomet, jojojo. Který nám velice a velice, ale velice pomůže. Uči... Jo, tak je tam nějaký tunel, okej. Okay. Uči... Černý svině, která mě soudou pronásleduje. A nejenom pomůže jako tak, že... že bysme ji jenom odlákali. My ji totiž tímhle s tím dokonce můžeme vyděsit. Takže když na nás naběhne, tak mu spálíme čumák a on si to kurva rozmyslí. Ale vůbec se netěším, že se s ním potkám znova. To teda rozhodně ne. To teda kurva rozhodně. Radši bych se zase šel střílet s androidama, no teda spíš střílet po androidech, který mě chtějí zmlátit, anebo bych sem radši šel střílet ty vole a hrát low budget CSko proti těm retardům, který se tak random objevujou. Jak jsem vystřílel předtím na té stanici, když jsem čekal na transit. No. Metro tu mají hezký, hlavně cením, že tu nejsou revizoři. To je fakt super. Protože jako jediný poslední, co je scházelo, by bylo, kdyby prostě přišel Android. Ve chvíli, kdy jsem se snažil nastoupit do toho tranzitu, chytil by mě ve dveřích a řekl by mi: ohoho, děvče, no ty nemáš kartičandu, ty jsi nekoupila lísteček, no tak to nikam nejedeš. Je tak spoustu porouchaných systémů, OK, OK. Tak ne asi, že jo, tady jako vždycky všechno jde do prdele. O, ale počkej, tady jsme myslím už byli, To je přece to, jak jsme tady byli úplně na začátku, mám pocit. Tady někde se potkali Exla, ne? Nebo se pletu? Jo. Ne, tady jsme nepotkali Exla, ale... Tak, security, tam... Můžu? Oho, předtím jsem se... Ty kokot! Tak to se posral, ne, do prdele! Kurva! No tak já nevím, proč jsem takovej kretén a nešel jsem tam, kam mám jít. Já jsem takovej idiot! Já jsem to tady celý odpálil, ty píču, já se tak lek. Ty vole, to je horší, že jsteš flashbangem přes držku. Ne, ty kreténe! Kámo, víš, že hoříš? Baby, you are firework, však to zdáš, víš co? A když jsi firework, tak se mi úplně nechce k tobě přibližovat, ty kreténe. Oh, kurva. O, všechno pálí, o, s takovou si ublížíte, no tak ne asi, ale vole, ty hlavně ublížíš mě. Prostě tě hlavně mě nechytej mě za prdel, nechytej. Dělej,
Ripleyová! A.K. Ripleyová, prosím tě, běž. Tak, píchni si to. Tak, dobrý, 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 ok, jsme venku, fajn. Tak, tohle sto, co je zamčený? Kde je ten retard? Takže se mi vůbec nelíbí, že jsem ho ztratil. Na jednu stranu je to super, na druhou stranu je to děsivý, protože by mohl být absolutně kdekoliv. Kde seš, droide? Kde seš, ty blbej droide? Aha, on chcípl, když ten blbec. Dobrý, kde to mám vypnout? Kde to mám kurva vypnout? Mohl by mi to někdo prozradit? Počkej, můžem tě prohledat? Ok, nice. Ripleyová, prosím, můžeš mi to nějak vysvětlit? Můžeš mi nějak objasnit, jak to jako tady funguje? Kde? No, palivo do plamenometu, jo, to jsem rozhodně v tuhle chvíli potřeboval. Injektor, jo, to jsem taky potřeboval. Proč mi se ubírají? O, tady, nice. Ty vole. OK. Už jsem trošku víc v klidu. To by mě taky kurva zajímalo. No, kámo. Vážně, vážně. Ale víte co, já nemám čas na sračky. Nemám čas na sračky, takže tady po vás hodím Davenport Rai. A mi úplně uprdele, co se potom stane. Cítně zbrane. Aha, neútoč na spojence a civilisty. Vupsi daisies, já jsem nevěděl, že to je Ricardo, já myslel, že Ricardo je černý. I když ono by jako dávalo smysl, že to byl nějaký Mexikánec, spíš než jako... No tak. Fajn, takže teď tu celou výbušnou pasáž si projdeme znova, hej? Nebo možná ji nemusíme procházet, teoreticky bychom to mohli skipnout a tím se vyhnout celý týhle z té stračce. Bude to fungovat? Nice, my to můžeme skipnout, vůbec tam nemusíme chodit, tak to je v pohodě, já ten loot navíc fakt nepotřebuji. Ricardo, jsi to ty? Prostě nelekni se a nevystřel po mně. The creature's here. You heard the lady. Let's go. Nejpadáte náhodou oba dva úplně stejně, hoši? Just saying. A počkej, tohle jsme ještě neprolutili. Dobrý, ok, tak jo, jdeme. Stav access only, očividně, ale tam nemůžu. Hej, Ricardo, kurva. To je vtip? To je joke. Hoši? Vy jste je tu nechali. Kreténi! A počkej, co? Aha, já nemám jít za nima. Nemám jít nějaký serverovny nebo co? OK. I guess. Tak tohle je zamčený. Dobrý. Serverové středisko, fajn. To by asi teoreticky mělo být... The spire was built to process high-value compounds dredged up from the gas giant. Piracy precautions are still in place. The tower can be shut off, vents... ...doors, everything. So, you build a cage around the creature, then Ricardo locks it down. Huh? Vůbec správně? Já si úplně nejsem jistý, jestli tohle byl server. What the fuck? Co se tady furt otvírá? To jsou ty dveře nahoře, aha. Podivný. No. Vem si plamenomet. Dostaň se k serverovému střejsu. Jo, tak jdeme dobře. Nice, ok. Tak moje intuice očividně jako někdy taky funguje. Wow. OK, Roger dead, sir. Takže terminál v recepci, fajn. Tak, uložím si hru samozřejmě. Žádný sračky, OK. Hezky v klidu. Protože já mám plamenomet. A nebojím se ho použít. Sevastolololing.
Tak, zbytečné požadavky. Řekli jste těm lidem, že se ostopou určá do šrotu. Právě jsem dostal zprávu od nějaké Ellison z účárny Seeksnu, jestli bychom jim nemohli opravit sušičku na ruce na záchodě. Ne, kurva, nemohli. Až vám tam zase přijde nějaký taký nesmyslný požadavek, pošlete ho rovnou zpátky. Vy se tu stanici chystá co nevidět rozebrat na součástky, takže ji fakt nebudeme spravovat. Problémy s hardwarem. Nechodí mi zprávy, ok, tak to je irelevantní. Chyba. Předsunutá hláska pokroku. Jo, to je zase ten lore, ok. Společnost Seekson se nyní rozhodla omezit ztrátovost a ukončit provoz stanice Sevastopol. Je to jen jedno z celé řady omezení, tímž v tomto sektoru dochází. Někdy se zdá, že jediná věc, která drží potížemi sužovanou stanice na oběžné dráze kolem KG-348, je firemní hrdost. Těm, kteří žijí na stanici dnes, je naprosto jasné, že si společnost Seekson divoce zahrávala jak s vlastní investicemi, tak s penzí jiných podílníků, jako je investiční společnost Geofund. Neuvážená uspěchaná kolonizace vesmíru, arogance a předimenzované projekty přišly druhořadé korporace draho. Společnost Valent Yutani takové změny díky svému finančnímu a technologickému zázemí ustojí, ale její slabší soupeře to položí. Dokonce i velká firma Valent Yutani však jistě pociťuje, že tyto stárnoucí orbitální stanice začínají zvonit na poplach. Dlouhodobé investice společnosti Valent Yutani do výzkumu terraformačních technologií vypadají stále slibněji s tím, jak tato vzdálená světelka jedno po druhém pohasínají. OK. Chyba a služební ovládání dveří. Jop. Přesně tak. Ricardo's finalizing the lockdown. You need to close the security doors all around the stairwell. Then the supply storage, maintenance access and server hub reception. Vole. Na to je fakt nemám náladu. Jdeš po mně? No, ty jsi v pohodě, OK, ty nejsi agresivní, Andro. Oh, to pohodička. Jo, mám teda všechno zamknout. Všechny schodiště a tak dále. OK. Hele, dneska nepotřebuji vědět vůbec nic, díky brácho, jsem šťastný, že se mě nesnaží zabít. Tak, tech workshop. Uzamkni schodiště. Ovládání zařízení. Jo, to je tady, počkej. What? Jakože asi tady, v technický dílně, teoreticky, jako bude to ovládání, já fakt netuším. Ta hra mi zatím moc nepomáhá. Bude to na tomhle terminálu? Nebo kde to bude? Sevastololink? Aha, ne. Já jako typoval bych, že mít do těch dveří, co se nově otevřely, jo? Ale nevěděl jsem, jestli tady ještě nám něco pohekovat. OK. Ty čupko! Ani to neskoušej! Zalez do díry a drž píču! Easy. Vidíte, takhle se to dělá. Ten zmrt neměl nárok. Sebrat směs. Já si říkal, když se ukážeš, ty svině. Ty vole, hovado. Já ti dám, vole, nabíjat na Ripleyovou. No spíš Ripleyová ti pogriluje prdel, ty píčo. Proč je mrtvej tenhle týp? Jo, asi ho zabil vetřelec. Já jenom doufám. Jestli se tě mám zeptat na sevastopolský safety protokoly, ale ne, děkuju, kámo. Nějak mě to zrovna teď nerajcuje, ale jako když někdy budu mít chuť se zeptat, určitě se zeptám, neboj. Budeš první android, kterýho se zeptám, neboj, nezapomenu na to určitě. Protože vy jste všichni totiž tak jednoduše rozpoznatelný a tvůj obličej si prostě zapamatuju až na do smrti. To se neboj. Tady jsi ty píčo. Vidíš mě? Tak pojď. Jako upřímně jsem lekl, že mě zabije i tak. Takže jsem úplně spanikařil a omylem jsem zmáčku mezerník. Ale očividně mě nezabil, takže v pohodě. Ty prosím tě, buď hodnej kluk a nic mi nedělej. Tak to jsou zase ty tenisky, co má Ripleyová, jak už jsme se o nich bavili. Tak. Vy seš sviňáku. Ne, proč to přebíjíš, ty krávo? Co? Ne! Ty idiote! No na to si děláš, prdel! Kámo, já jsem nechtěl zapálit tebe, ty tupej androide! A bože můj! Já jsem ti nic nechtěl udělat, a no tak to je pech, no tak to je pech, ty vole! Já se strašně lek, protože ta kráva začala přebíjet, protože jsem fakt přebití nepotřeboval, ale no tak, odznova. Počkej. Ne, to není otevřený. Tak, dobrý, teď už to projedeme rychlejc.
Tak, víme, že ten retard se pokusí někde vylíst, tak otevřeme dveře, Android je kámoš, tak běžíme dál, ale máme plamenomet na 500 nábojů, takže není důvod se bát. Pokud nepogrilujeme Androida, není absolutně důvod být v nervu. Všechno máme, není třeba nic nutit, máme prakticky plný životy, protože ten týpek nás stejně může one-shotnout, takže je to úplně jedno. Tak pojď ty píčo. 1v1 smrde! No, jak se ti to líbí, ha? Jak se ti to líbí? Líbí se ti můj plamenomet, ty děvko? Užij si ho, vole. Užij si ho do sytosti, protože ho mám jenom pro tebe, ty svině. Uzamkni schodiště, OK. To je tohle? Right? Tak já bych řekl, že jo. A nevím. Doufám, že není šachta v téhle místnosti a nezná se mě zezadu. Bezpečnostní clony, a teďko si to číst nebudu, jo. Klidně si to pauzněte a přeštěte si to, ale já to číst teď nebudu, protože jsem docela v nervu, že mě něco zabije. Takže já... Jdi do píči, kurva! Řekl jsem ti, že nemáme zájem. Respektuj to. Ačko. Kam on zase? Teď mačkám Ačko. No. Maintenance access shut off. Zkus vylíst a upeču ti prdel. Opovaž se, vole. Já tě varuju. Opovaž se, kurva. Dobrý. Jsme v pohodě? Jsme v pohodě. OK, fajn. Naser si. Naser si, kurva! Naser si, ti říkám! Jdi do hajzlu! Jdi do hajzlu! Vypadni! Ani to zkoušej! Zaznamenáváš narušení biokarantény? O to si, kurva, myslím, že zaznamenáváš narušení, protože ty vole, co se tady děje za stračky. Tak, teď jsme ho zahnali, což znamená, že se mějí chvíli klidu. Takže to tady vysprintujeme hezky nahoru, běhneme do téhle místnosti, kde se mi snad nic nestane a uzamkneme i tohle, OK, let's go. Ty kokot! Vážně? To si děláš ze mě prdel, proč jsi se rozhodl skočit zrovna tady? Ty retardovaná černá svině, víš, že to zase nám sejvlí? Uvědomuješ si to? Já tě tak nenávidím. Fakt do prdele s tebou. OK, fajn. Tak jo. Plán číslo jedna, teda úkol číslo jedna. Otevřít se vás to lololink. Teďko otevřít dveře. Nice. To by se měly první dvě části plánu. Tak, tohle mě absolutně nezajímá, protože to slyšíme už po třetí. Já teďko zhodlám tohle to celý prosprintovat a nasprintovat hezky nahoru. Tam nahoře vypneme, co potřebujeme vypnout a popálíme tohle kreténa, který se mě teďkon pokusí zabít. No tak dělej, pojď jedna ve... Kde seš? Vypadni! Tak, vběhneme... OK, tech support, yes. Tak jo, jdeme sem. Dobrý, fajn, tady to nouzově přemostíme. Měl by se mi v klidu. Já teda nevím, jestli on má skript na to, že vyleze tudy, nebo ne. Jestli na to má skript, tak jsem... Hele, já to risknu. Tak, risk je přece zisk, nebo ne? Tak vylez ty píčo. Jen si to zkus. Nevylezeš? Zalez okamžitě, znova ti povídám do té díry! Co ty píčo? Co ty píčo? Vůbec to neskoušej. Vůbec na mě nic neskoušej, protože tenhle plamenomet je ready tě upít z 24/7, ty zmrde. Ah, ty vole, já tady chytám tak zasraný nervy z toho skurvenýho vetřelce, že ani nevíte. Vy ani netušíte, jak jsem posranej. Odkud se ozývalo tohle slintání? Tak pojď, dělej, pojď ty svině, upeču ti ten tvůj hnusej černý ksicht, vole, chceš 1v1, tak pojď ty kokote, vypadni kurva do prdele, vůbec to neskoušej, zdrhni do hajzlu, uteč, okamžitě uteč, no, to ti kurva radím ty píčo, nebudeš tady na mě nic zkoušet, vole, ty černá štětko, fuj, tak, sladiště zásob je uzavřený. Tak, ale už nemáme moc nábojů do plamenometu, což není úplně to nejlepší. Tak, máme uzamknout chodbu recepce serverového centra, fajn. Hádám, že musím jít tudy.
piči, já už nemám moc nábojů do toho plamenometu, to je v hajzlu. To jsi ty? Kámo, vyhul mi péro. Fakt mi vyhul péro. Kudy musím jít? Jo, tudy. OK, utek si? Nice, to ti totiž kurva radím. Tak, teď musím, hlavně nesmím spálit to androida. Když nespálíme androida, budem absolutně v pořádku. Takže pokud nespálíme androida, android mi nám neublíží, přesně tak. Tak. Kde seš ty kreténe? Kde seš? On je nahoře? Jo, on je nahoře. On mě vidí? Jo, já si myslím, že mě kurva vidí. Užij si sonickou bombu, vole. Uzemkni chodbu, yes. Dělej, hraj si s bombou, nebo si pokecej s androidem, je to upřímně úplně uprdele! Jdi do hajzlu! Okej. Co mám udělat? To se neuzamyká tady, ne? No? No, ale kolik je ten kód? Kolik je ten kód? 7789, OK. 77, počkej. 77, do prdele, 7789. Už jsme to aktivovali, no a co teď? Nesprávný soubor, uzamčeno, kód adresáře. Program pro odblokování. No? Už se to spustilo? Ty kokot. Já nevím, jestli mám dost benzínu v plamenometu na to, aby jsem ho zahnal. On zdrhnul? Nice! Použij terminál, jo. Použijem terminál, použij terminál, Kripliová. Já vím, že přetahu epizodu, ale tohle je důležitý. Mám projít přes serverovou farmu. Potichu. OK, dobře. Konečně jsem mohl využít sonickou bombu, jebneme ji přímo do toho výtahu a on se na nás, ne víš co, jebneme ji sem. To píči. Bude to fungovat? Půjde k tomu? Půjde k té věci a já odejdu hezky. Jo. Jdi do prdele. Užij si bombu. Kámo! A ne ty! Nech mě bejt! Ty kreténe! Já se snažím zachránit svět! Nemůžeš mě tady začít mlátit? Oh my god. Mám utíct přes serverovou farmu, jo? Ulož to! Fuck it, pro dnešek končíme, už je to další půl hodina, kterou to hraju a už to fakt nedávám, nezvládám to psychicky, nezvládám to mentálně, já vím, že je to úplně to samý, ale já už jsem úplně v píči, já mám takový nervy do háje, teď jsem utek fakt na poslední chvíli a u toho jsem nasral androida, to je tak v prdeli, do prčic, budu tak šťastný, že můj oddech teďkonc, jeden den od té hry. Protože tyhle dvě epizody, které mě stály hodinu času, ty vole, tohle byla čistá akce do píči. Takže já doufám, že jste se bavili, doufám, že si užíváte Aliena, protože ano, stále si ho užívám, ale ty vole, tohle byla jízda. Uvidím se příště a do té doby, než se tak stane, se mějte krásně a nazdar.